Já bych sem chtěla pozvat návštěvníky Hornického muzea v Příbrami na Den kraje, který se v muzeu koná 28. října. Jedná se o tradiční akci, kdy je vstupné do všech areálů Hornického muzea zadarmo, jsou otevřeny i všechny pobočky, památník Vojna je otevřen, skanzen na Vysokém Chlumci, skanzen Prostřední Lhota je otevřeno, muzeum Zlata na Novém Kníně. Na dole Ševčín bude to 28. října připraven doprovodný program, který cílí na rodiče s dětmi. Bude tady několik dílen s hornickou tématikou. Děti si můžou vyrobit kahánek, můžou si zkusit hornickou přilbu, tatínkové si můžou potěžkat výstroj záchranáře. Větší děti si pak můžou projít takovou kvízovou stezku a samozřejmostí je to, že bude v provozu hornický vláček, takže se svezete i vláčkem. Ještě jednou připomínám, že zvu všechny návštěvníky Hornického muzea v Příbrami na Den kraje, na Den středočeského kraje, který se koná 28. října. V Hornickém muzeu v Příbrami máme otevřeno od 9 hodin od rána do 17 hodin odpoledne a na všechny se těšíme. Tak, dobrý večer. Máme tady poslední domácí zápas juniorské ligy, kdy za námi můžete vidět domácí tým, který zvítězil 62-6 proti pardubickým Stalionům. Byl to celkem jednoznačný zápas, kde Příbram Bobcats výrazně převyšovali. Sezonu uzavíráme tímto vítězstvím zřejmě na třetí pozici, čeká nás ještě venkovní zápas proti prvnímu v tabulce Prague Lions, který se koná příští týden v Praze, ale předpokládáme třetí místo v tabulce, což je velký úspěch pro juniorskou ligu. Díky za vaši přízeň. Pro televizi Fonka, Michaela Rom, Příbram Bobcats. Jumbo! Ve čtvrtek 17. října navštívila Příbram hejtmanka středočeského kraje Jaroslava Pokorná Jermanová. Ráno zamířila do Hornického muzea a po obědě se zúčastnila v oblastní nemocnici Příbram předání monitoru dechu pro novorozence. Ty budou použity na novorozeneckém oddělení, kde budou zvyšovat bezpečnost péče o nově narozené děti. Nadá se křižovatka už více jak 24 let snaží šířit povědomí o syndromu náhlého úmrtí novorozence a my se snažíme vybavovat novorozenecká a dětská oddělení českých nemocnic monitory dechu. Ten monitor dechu je certifikovaný
modifikovaná zdravotní pomůcka, která snímá pohybové nebo dechové pohyby miminka v případě, že monitorovací podložka vyhodnotí ve spolupráci s monitorovací jednotkou, že se miminko nenadechlo déle jak 20 vteřin nebo nemělo 10 nádechů či výdechů, tak to vyhodnotí jako nebezpečnou situaci a hlásí zvukový a světelný alarm. A zdravotnický personál nebo maminka doma může začít miminku poskytovat první pomoc, takže ten monitor dechu je v podstatě takový další pomocník, který hlídá dýchání miminka a v případě problému teda pomáhá. Nadace Křižovatka za podpory a účasti hejtmanky Středočeského kraje a lokálních sponzorů předala ve čtvrtek odpoledne oblastní nemocnici v Příbrami celkem 20 kusů monitoru dechu. V hodnotě 40 tisíc, ale za dobu naší činnosti jsme předali už více jak 8 tisíc monitorů dechu v celkové částce přes 32 milionů korun. Nejenom příbramské nemocnici, samozřejmě nemocnicím z celé České republice. Je pravdou, že tento monitor dechu se musí každý 2 roky vyměnit? Ano, monitor dechu je certifikovaná zdravotní pomůcka a musí se každý 2 roky obměňovat. V podstatě to v praxi funguje tak, že my jako nadace Křižovatka obvoláváme nemocnice, se kterými už se spolupracujeme. Oni nám vždycky nahlásí aktuální počet monitorů dechu, který potřebuje na daný rok podle záručních lhůt a my následně oslovujeme sponzory a snažíme se prostě jejich požadavku vyhovět. Tak z fondu hejtmana jsme uvolnili částku na nákup, tuším, že 10 monitorů. Já tu částku uvolňuji každý rok a ty monitory neputují jenom do krajských akciovek, ale i do nemocnic, které nejsou ve vlastnictví kraje, protože si myslím, že je potřeba vybavit všechny nemocnice monitorem dechu, protože syndrom náhlého úmrtí pořád máme mezi sebou a tahle deska, kterou to miminko pod sebe dostává, stane se signalizací, zafunguje velmi dobře. Mám ji sama doma, měla jsem ji i v kočárku na malou, ta už trošku povyrostla, tak už má jenom v postýlce a mě to dává každopádně klid a myslím si, že i ostatní maminky by si to zasloužily. Budeme v tom pokračovat i nadále a obměňuje se jednou za 2 roky, kdy se vlastně musí zlikvidovat, protože ho nejde použít dál, takže určitě ta sponzorská podpora bude trvat. Dušan Černý a Jiří Mikeska jsou 2 autoři, kterým byla v úterý 15. října v 17 hodin odpoledne zahájena vernisáží výstava s názvem Záznamy. Dušan Černý se narodil v Příbrami. Svými díly je zastoupen v soukromých sbírkách. Tvorba Dušana Černého osciluje od samých začátků mezi krajinou a figurou. Obě střídající se polohy se v posledních letech prolnuly do složitě komponovaných malířských příběhů. Jiří Mikeska se narodil v Ostravě, nyní v současné době ale žije a pracuje v Bukové u Příbrami. Svými díly je zastoupen ve sbírkách Národní galerie v Praze, Alšovy Jihočeské galerie v Hluboké nad Vltavou nebo v Galerii moderního umění v Roudnici nad Labem. Malíř Jiří Mikeska vystavuje poprvé své vlastní fotografie, jimiž si zaznamenával po řadu let přírodní proměny. Celý život jej přitahovalo všechno, co se děje v prostoru našeho každodenního žití. Příroda a přírodniny, ale i světlo, chvění a vibrace, které se snaží zachytit ve svých obrazech a kresbách. K výstavě promluvila i doktorka Eva Neumannová, kurátorka, která také poděkovala ředitelce Příbramské galerie Haně Ročňákové za její práci. Každoroční výstavní programy vám tady přináší ona, že si všechno protrpěla, odtrpěla, odnosila, přitloukla, vymalovala. A že teda máte velký poklad, kterému je co Příbrami děkovat. Tuto zajímavou výstavu 2 autorů můžete shlédnout v galerii Františka Drtikola v našem městě až do 27. listopadu roku 2019. Pane řediteli, ve čtvrtek 17. října navštívila město Příbram hejtmanka Středočeského kraje a její první kroky vedly do Hornického muzea v Příbrami.
Bylo pro nás velikou poctou, že Hornické muzeum Příbram, příspěvková organizace Středočeského kraje a Národní kulturní památka mohla přivítat na půdě muzea zde v areálu Dolu Anna paní hejtmanku. A ta akce byla koncipována ve smyslu křtu knihy pana doktora Václava Cílka, který mimochodem je absolventem Příbramské hornické průmyslovky, jinak významný geolog, spisovatel, badatel a tak dále a tak dále. A on již v minulosti s námi spolupracoval. Bylo pro nás poctou, že jsme se například podíleli na zpracování dokumentárního filmu Podzemní Čechy, který vysílala před časem Česká televize. A v současné době s panem doktorem Cílkem naše muzeum připravuje publikaci věnovanou historii uranového hornictví. Takže na jednu stranu křest krásné knížky, kterou pan doktor Cílek napsal, která nyní vyšla, a zároveň i povídání a zamýšlení si nad tím, jak bude vypadat v budoucnu další kniha pana doktora Cílka a spolupracovníků od nás z Hornického muzea. Pane doktore, o čím je tato knížka, která se právě křtěla? Knížka je o podzemních památkách středních Čech, ale je to zasazeno do takového jako hornického širšího kontextu a hlavně se vlastně snažím ukázat na vazby. To znamená, mně se nejedná jenom o to, kde jsou důlní díla, anebo kolik, jaká byla cena suroviny, ale to, že ta Kutná Hora vytvoří prostředí pro vznik drobných stříbrných mincí, to nastartuje ekonomiku. Železo vytvoří technologickou základnu. Příbramské ložisko vytvoří příbramskou školu, která prostě je slavná. To znamená, že to hornictví není jenom o tom zalíst pod zem a získat nějaký kov, který je potenciálně prostě drahý, ale proudí tady obchod, proudí tady inovace a proudí tady vzdělání. A proč došlo ke křtu této knihy zrovna v Hornickém muzeu Příbrami? No, v Příbrami je to vlastně docela jako logický, protože prostě tady bylo v Příbrami dosaženo poprvé na světě hloubky 1000 metrů, což je vlastně ta technologie, že jo, o které se vlastně bavíme. A navíc, jako upřímně řečeno, ten příbramský skanzen je pravděpodobně prostě jeden z nejlepších takhle jako široce pojatých hornických skanzenů vůbec v celé střední Evropě. Pane radní, dnes byla slavnostně pokřtěná kniha, nová kniha pana doktora Cílka, která je podporovaná Středočeským krajem. Proč jste se rozhodli podporovat knihy právě tohoto druhu? Těch důvodů je více. Samozřejmě střední Čechy jsou s tou svou geologickou minulostí i tím hornickým bohatstvím jsou prostě naprosto unikátní v rámci České republiky a my rádi přibližujeme tyto informace čtenářům a chceme, aby se seznámili nejen lidé, co tady žijí, ale i třeba lidé z jiných krajů s tím, vlastně po čem chodí, co je pod těmi našimi nohami. A samozřejmě pro nás je to dokonce čest, že doktor Cílek je ochoten vlastně na těch publikacích spolupracovat a pracovat, protože on tomhle směruje ve své podstatě asi to nejlepší, co se říká to rodinné stříbro, co v té oblasti Česká republika má. A ta částka 850 tisíc je ještě taková částka, kterou krajský úřad unese, nebo rozpočet Středočeského kraje unese, protože slouží k rozšíření povědomí o tom, co ve středních Čechách máme za krásy a za překvapení, o kterých mnoho lidí neví a na druhou stranu vycházejí poučné publikace a nejsou to jenom dárky, které rozdáváme. Já musím říct, že o tyhle ty všechny publikace, kde je podepsán pan doktor Cílek, je obrovský zájem a já se nedivím, protože určitě je to velmi zajímavé, jsou tam krásné fotografie. Jsem ráda, jak tady řekl pan ředitel vydavatelství Dokořán, že ty knížky jsou vyprodané, že se dotiskují, tak to znamená, že ty peníze jsou účelně a dobře vynaložené, takže já si myslím, že těch 850 tisíc za podporu vůbec k tomu, aby ta kniha mohla vyjít, aby tam mohly být krásné fotografie, bylo to na kvalitním papíře, že to rozhodně za to stojí. Kovohutě opět po roce, je to akce, kdy se každý rok scházíme a vždy se dovíme, co je nového. Dnes se zeptám vás, pane generální řediteli. Děkuji za otázku. V Kovoutích samozřejmě jako každý rok je řada novinek.
Kovoutě se stále profilují jako živá firma, která proplouvá těmi úskalími současné doby. V letošním roce jsme otevřeli některé věci, které investiční věci, které umožní zlepšení logistiky. Je to zejména výstavba nového silničního mostu dvouproudého přístupu do Kovohutí. Opět jsme zlepšili skladovací prostory, skolaudovali jsme nové zastřešené boxy na zásobu surovin. Samozřejmě pracujeme neustále na optimalizaci procesu z hlediska hospodaření, protože o tom ten biznis konec konců je. Doba není jednoduchá, máme bohužel negativní dopady pro naše hospodaření ze strany světového vývoje, brzdí evropská ekonomika, burzovní ceny, zejména v prvním pololetí, kolísaly směrem dolů, a to jak v rámci olova, tak v oblasti drahých kovů. No a bohužel celé to naše hospodaření je na těch burzovních cenách postaveno a je na tom závislé. Další, co nás tlačí, tak jsou růst nákladů, zejména mzdových, protože trh práce je vyčerpán, probíhá stejně jako ve zbytku České republiky navyšování mest, což je samozřejmě v pořádku, ale potřebujeme se v tom našem hospodaření s těmito vlivy vyrovnat. Pochopitelně nastupují také nové trendy, elektromobilita a nové druhy baterií, to je velká výzva, které jako zpracovatelé současných baterií musíme čelit, a obdobně připravovaný zákaz některých výrobků z olova v rámci Evropské unie, tak se také nás z části dotýká, zejména při výrobě vzduchovkového střeliva a některých dalších výrobků. Takže i tam je velká výzva, jak nahradit, obnovit a rozvinout náš výrobní sortiment. Byla zde i zmíněna personální otázka. Máte nějaké nároky na pracovní trh? Z hlediska personálí, tak skutečně ta situace je v českých zemích velice těžká. Nám se daří obsazovat pozice technického charakteru, pozice obchodního charakteru, administrativní pozice. Největší problém máme s obsazováním pozicí ve výrobě. Práce v Kovoutích je těžká, máme směnný provoz, pracujeme na některých zařízeních ve svátky, v soboty, v neděle. A samozřejmě i naše nároky na zdravotní stav zaměstnanců jsou vysoké. Nemůže u nás dělat každý svým způsobem, je to privilegium, když je někdo klinikou pracovního lékařství uschopněn tak, že může pracovat v Kovoutích. Pane starosto, už jste ve funkci nějakou dobu, jak jste se žil svojí funkcí? Těch 100 dní hájení už mám dávno za sebou, už je to nějaké 4, možná více než 4 měsíce, co jsem ve funkci. Zžívám se postupně, je to takové to, když vás hodí do vody a musíte hned plavat, takže snad plavu prozatím s hlavou nad hladinou, i když někdy mám pocity takové, že bych se mohl utopit, snažím se to neudělat a dělám, co můžu.
Je to velice náročný na volný čas, například včera jste se zúčastnil sportovní události, dnes ve dne volna prakticky se navštívil akci na náměstí z TGM a tak to je asi stále, co? To je prakticky každý víkend, vždycky se něco děje a většinou pořadatelé si vyžádají nějakého zástupce města a mě to ani tak nevadí, protože se aspoň potkám s lidmi, vidím, co se u nás ve městě děje a je to takové příjemné a obzvlášť, když je takhle krásné počasí, tak není důvod někam nevyrazit. Pojďme si něco říct o těch událostech, které jste navštívil v poslední době. Tak těch akcí, které navštěvuji, je ohromná spousta. Když takhle zaspomínám trošku do minula, tak třeba Den pro zvíře na Litavce, tam to bylo moc příjemné. Prakticky každý víkend je něco. Vraťme se k dnešnímu dni. Jaký máte vy vztah k vínu? Já mám vztah k vínu velmi pozitivní. Víno považuji za zdravé, za zdraví prospěšné, samozřejmě, když je v nějakém úměrném množství. Pokud si mohu vybrat, tak je to víno červené a takové hutnější, těžší odrůdy, ty mi vyhovují. Už jste to nakousl, řekl jste něco o víně, že například zdravé, ale ono má ještě i jiné. Ono je zdravé, tak říkajíc, na více frontách, na více rovinách. Je tady taková ta sociální prospěšnost, to, že se lidé scházejí u vína, že se vzájemně pozvou na skleničku, tak to je jeden z takových blahodárných pozitivních účinků vína, ale z těch zdravotních, které jsem nakousl, víno má třeba značné antioxidační účinky, dokonce se říká, že má prospěšný vliv na kardiovaskulární systém těla a i jsem zaslechl, že může být i jako prevence rakoviny, takže takové účinky může mít víno a když se pije střídmě a s nějakou mírou, tak je vždycky přínosem pro organismus. No tak zde je odhadem kolem 20 stánků z víny. Ochutnáte u každého stánku? Já se obávám, že neochutnám, že bude spíše ochutnávat manželka. Jsem dnes jako řidič, ale 100% přivoním a alespoň vezmu pár vzorků do úst, abych poznal chuť vín z Čech a z Moravy. Už po 17. se konaly v centru Rožmitál pod Třemšínem sportovní hry pro seniory. Je to taková tradice, že vždycky první týden v říjnu se zde sejdou různí účastníci z domovů seniorů a máme tady takové ty sportovní olympijské hry pro uživatele. Je to z domovů třeba Dobříš, Sedlčany, Podkavčí Skalou, domov Háje. A myslím, že už je taková tradice, že si jezdí rádi, jak za sportovními výkony, tak za dobrým jídlem. Jak vy vítáte aktivitu tohoto typu? Já jsem moc ráda, protože samozřejmě se tady potkávají i jiné domovy společně, navazují mezi sebou přátelství, je to takové zdravě soutěživé a samozřejmě i pro mě je to velká motivace. Já když vidím seniory, jak se snaží, tak jsem začala sama cvičit. Tyto sportovní hry se konají i v jiných domovech pro seniory. Ano, nedávno jsem byla v domově v Sedlčanech a v Říčanech, kde byly také velmi povedené, tak se sem těším, protože si myslím, že se to tady společně dnes užijeme. A oba tyto domovy tady dnes také soutěží. Čeká toto zařízení něco nového i v nejbližší době? Tak my jsme sem jako Středočeský kraj investovali 25 milionů vlastně do oprav, takže jsem ráda, že je to vidět. Já sem jezdím také dost často, vždycky něco otvírá, takže vím, že se tady pořád něco děje. A teď s panem ředitelem plánujeme zde vybudovat společenskou místnost v řádech taky několika milionů korun. A co je v centru Rožmitál pod Třemšínem ještě nového? Když se tady podívám po okolí našeho domova, tak krásně nám kvete předzahrádka. Opravdu firma, která nám tuto zahradu udělala, to zabezpečila tak, že v každém ročním období něco v té zahradě kvete. Dále děláme zahradu, bude tam cesta, bude tam zavlažování, budou tam detenční nádrže, kde budeme sbírat vodu ze střech a budeme zalívat zahradu, takže už jedeme i vlastně v té ekologické cestě, kdy prostě budeme sbírat dešťovou vodu a budeme s ní zavlažovat. Fotbalová sezóna se pomalu blíží ke svému konci, nicméně na Spartaku se fotbal pořád hraje.
V sobotu 19. a v neděli 20. října tomu jinak nebylo. Muži A. SK Spartak u Příbram se utkli s SK Tochovice a prohráli 1-2. Gól za Spartakovské vsítil Matějka. Mužstvo B. Muži SK Spartak u Příbram. Zápas, ze kterého sledujete právě záběry. Změřili své síly stáje Sokol Rosovice a vyhráli 3-2. Za Spartakovské dávali gól Juračka, Pavlišta a Vlasatý. Starší dorost sehrál fotbal s SKP České Budějovice a vyhrál 2-1. Góly dávali Vochoska a Welt. Mladší dorost SK Spartak u Příbram se utkal se stejným soupeřem, tedy s Českými Budějovicemi, ale prohráli 1-4. Za Spartakovské dával gól Jeník. Starší žáci SK Spartak u Příbram se utkali se Sokolem Hostouň a 1-0 vyhráli. Gól dával Skirsky. Mladší žáci měli stejného soupeře z Hostouně a 3-1 vyhráli. Góly dávali Sobotka dvakrát a Kvapil. Mladší žáci B SK Spartak u Příbram změřili své síly stáje Sokol Jesenice a prohráli 9-4. Nicméně góly za Spartakovské dávali Novotný dvakrát, Lafarová a Smola. Starší přípravka SK Spartak u Příbram změřila své síly stáje Ligmet Milín a Spartakovští 10-3 vyhráli. Góly dávali Hajšman třikrát, Oravský třikrát, Kubát, Nezník, Šejna a Vondrášek. Starší přípravka B Spartak u Příbram změřila své síly s FC Višňová a kluci ze Spartaku 13-3 vyhráli. Góly se podařilo dát Chrastinovi třikrát, Naxerovi třikrát, Jilkovi dvakrát, Lubasovi dvakrát, Kolářovi, Novotnému a Krejčí. Mladší přípravka C, mladší přípravka A a mladší přípravka B Spartaku Příbram nehráli své zápasy o víkendu, ale až v týdnu v pondělí 21. října. Tolik tedy ze Spartaku, kde se o víkendu 19. a 20. října roku 2019 hrál opět fotbal. Dobrý den, zveme vás sobotu 26. října do Příbramy, kde v 15 hodin začne v bowling baru Fialka benefiční koncert 0. ročník příbramského Movemberfestu na podporu nadace Muži proti rakovině. V jeho průběhu se představí kapely Knírek, Nástroj snahy, Demetuzalém, Soukromej pozemek, Magor City Orchestra, Dimašt, Septic People a taneční skupina Zářící ženy. Mediálními partnery jsou portály musicgay.cz a příbram.cz. Partnerem akce je také příbramská firma s hudebními nástroji Akordy. Sobota 26. října od 15. hodin. Movember. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.